Ahoj, já jsem Sabča, jsem veterinární lékařka a zaměřuji se na fyzioterapii malých zvířat, převážně psů. Celkově se dá ta fyzioterapie použít například při dysplazii kyčelního kloubu, při dysplazii loketního kloubu. Ze těch onemocnění, které se nějakým způsobem dají řešit tou rehabilitací, je spoustu. Můžeme řešit například i ty neurologické pacienty, takže třeba často na tu rehabku chodí pacienti po výřezu meziobratlové plotenky, na to často třeba trpí malé dystrofické plemena, což jsou třeba jezevčíci, pekinés, buldočci na to třeba trpí. A toho problému si právě ten majitel všimne nejčastěji, když ten pes začne kulhat, nebo když ten pes přestane dělat činnost, kterou dělal běžně. Tady bych řekla, že to je často třeba seskakování z gauče, zase skákání na postel, nebo nechce chodit po schodech, odmítá vyskočit do auta, to jsou takové jako časté příznaky toho, že tam je nějaký problém. Domluváme se přes pamlsky. Já mu tady ukážu, hele, když si lehneš, dostaneš za to kokino, je to dobrý. Jo? Jako často z té ordinace potom vychází takové zvuky, jak kdyby to bylo mateřská, jak kdyby byla mateřská školka. Že to je tak, jo, super, paráda, to je dobře. Jo? Že si prostě vydáváme takové zvuky, aby jsme prostě toho psa motivovali třeba nejen tím pamlskem, ale i tím zvukem, protože často třeba ti majitelé mají ty psy naučené právě na pochvalu, jako kdyby jen tím hlasem, takže často to prostě tak jako u nás vypadá jako zábavně. No.